Ahoj, já jsem Artur Ahoj, já jsem Merlin. a teď vám společně chceme představit náš projekt True Paradise na hlubokou transformaci společnosti. My se zhruba 30 let zabýváme výzkumem vědomí a došli jsme k závěru, že je nám zatajovaná naše skutečná podstata, kdo opravdu jsme, a zároveň ještě studujeme mechanismy tohoto systému, ve kterém žijeme. A tam jsme taky objevili, že ten systém je vybudován záměrně tak, aby vysával naši energii a vlastně držel nás v těch nejnižších úrovních vědomí, aby jsme byli lehce ovladatelní. U vás je jako vlastně parazit a my jsme si řekli, že už toho parazita živit nebudem a díky tomuhle poznání máme ten klíč k tomu, jak vytvořit a na jakých správných základech vytvořit tu novou, zdravou a šťastnou společnost. Na těchto základech jsme vytvořili systém 3 pilířů a každý z těchto pilířů je založený na pravdě a na lásce a dohromady to generuje štěstí a radost do všech oblastí našeho života. Prvním pilířem je sebepoznání, čili pravda o tom, kým opravdu jsme. Druhým pilířem je přinést pravdu do všech vědních oborů, čili akademické vnější poznání, intelektuální. A třetím pilířem je aplikace všech těchto principů a pravdy do vzájemné spolupráce a ekonomiky. A díky tomu celá společnost roste. A aby jsme věděli, jak na to, tak jsme pro každý z pilířů připravili soubor knih a manuálů, jak vlastně toto všechno uvést do praxe. Krom těchto knih a manuálů vytváříme i knihy pro malé děti o sebepoznání formou pohádek. Pro dospívající teenagery máme manuál hráče, jak se zorientovat v téhle realitě a jak žít svůj nejvyšší potenciál. Dál pro všechny máme mapu vědomí, jak se zorientovat v archetypech světla a stínu. A v neposlední řadě i manuály a návody, jak vědomně pracovat se smrtí. A toto poznání nabízíme celkově jako systém pro stávající nebo nově vznikající komunity a zároveň přinášíme řešení, jak mezi sebou obchodovat díky alternativní měně ve formě zlatých bankovek. Ta situace, ve které se teď nacházíme, je záležitostí nás všech. Protože každý z nás je zodpovědný za to, čemu věnuje svoji energii a kam směřuje svoji pozornost. My nevěříme na další vládu nebo na další revoluci. My víme, že ta skutečná změna přichází zevnitř skrze propojování lidí, kteří to vidí stejně. Pokud s váma to, co říkáme, rezonuje a cítíte se, že jste ten jeden z těch světelných bodů, tak vás moc rádi přivítáme v našem True Paradise klubu, kde každý z nás přidává ruku k dílu a podílí se aktivně na tvorbě nové země. Informace o našem projektu najdete na adrese trueparadise.club a informace o zlatých bankovkách najdete na adrese goldback.cz. A rádi přivítáme všechny, kteří chtějí skutečnou změnu. Takže mějte se krásně a ahoj. Ahoj.